Čau Legomaniaci, já jsem Daník a dneska se spolu podíváme na set 30435, neboli Build Your Own Hogwarts Castle, v češtině Postav si svůj vlastní bradavický hrad. Tento set se absolutně vymyká všemu, co já jsem zatím recenzoval, protože z Harryho Pottera je to polybag, není to normální klasický set a tím pádem je to tak trošičku i věc, které já jsem se do teďka docela vyhýbal, ale rozhodl jsem se, že tímto setem přeběhnu všechny ostatní, které byly v plánu, a to z jednoho prostého důvodu. Ten vám ale samozřejmě řeknu až na konci recenze. Pokud se podíváme tentokrát ne na krabici, ale na sáček, tak vidíme, že se tu dostaneme Brumbála, nějaké kostky, ze kterých dokážeme postavit miniaturní bradavický hrad, tady jednu čokoládovou žabku a dokonce jednu kartu kouzelníka. Měla by být náhodná, objevuje se jich mnoho. Já samozřejmě, jelikož Harryho Pottera nesbírám, tak nemám ještě ani jednu, takže pro mě bude určitě unikátní. A tady vidíte další dvě možnosti, které se z tohoto setu dají postavit. Důležitá věc. Z tohoto setu se dá celkem postavit 8 možností, které se dají různě nakombinovat a měli byste být schopni z nich postavit dohromady celý bradavický hrad. No, jestli si to ukážeme nebo ne, to záleží na tom, jestli se mi podaří zehnat dalších 7 těchto sáčků. Kromě loga Harryho Pottera a Lega tady vidíme ještě logo Wizarding World, které vzniklo podle mě proto, že jakmile se objevily fantastická zvířata, která nespadaly pod Harryho Pottera, tak potřebovali taky nějaké svoje logo a tak se to vyřešilo tímto jednoduchým logem. Set je od 6 let, tady si myslím, že je zapovězený les, který je teda podstatně větší než bradavický hrad, ale to je asi v pořádku. No a na čelní straně už toho moc víc nenajdeme. Zadní strana bude ještě rychlejší, protože tady prostě vidíme jenom spoustu textu, spoustu různých log, spoustu certifikátů, logo, lega, číslo setu. Tady je set nevhodný od 0 do 3 let, kvůli tomu, že jsou v něm malé dílky a děti by je mohly spolknout. A tady lego.com/Harry Potter. Pojďme se podívat, co v tomto sáčku najdeme. První věc, kterou se tu najdeme, je plánek. Není to žádná knížečka, je to prostě tenhle ten malý plakátek, kde na jedné straně vidíme všech 8 částí hradu, které si z tohoto setu můžeme postavit, ale na straně druhé máme návod pouze na jednu z nich. Těch ostatních 7 si tedy musíme postavit buď podle obrázku, což není ještě takový problém, a nebo si musíme najít návod někde na YouTube. I to se dá. V setu najdeme i figurku nikoho jiného než samotného ředitele bradavic Brumbála. Jak si můžeme všimnout, má na sobě tuhletu růžovou róbu, která nemá bohužel potisklý ani pásek, ani nohy, a z potisku na torzu ani z přední, ani ze zadní strany bohužel nic moc nevidíme kvůli jeho fousům a vlasům. Pokud si tedy fousy a vlasy sundáme, tak si můžeme detailněji prohlídnout nejenom potisk na torzu, který je detailní pěkně a máme zde černou, fialovou, růžovou a nějakou texturu, ale zároveň i jeho obličej, kde najednou vidíme spoustu jiných věcí než jenom brýle a oči. Máme tu takový veselý úsměv a i pod dílkem fousů máme vidět jeho natisklé fousy. Na zadní straně vidíme veselější výraz, který se trošičku víc směje, ale zase tak velký rozdíl v něm není. Co mně se líbí, je, že tady máme natisklou kapuci, kterou opravdu občas na hlavě měl. Problémem bohužel ale je, že jakmile mu nasadíme vlasy, tak celý ten potisk kapuce prostě zmizí. U této figurky je zajímavá jedna věc, a to, že má dva výrazy obličeje, ze kterých bohužel vidíme vždycky jenom ty oči s brýlemi, a tím pádem, když nasadíme zpátky fousy i vlasy, tak si prakticky nemáte šanci všimnout, která verze obličeje tahle ta je. Pro demonstraci toho, jak jsou ty obličeje podobné, tady mám druhého Brumbála, který má nastavenou tu druhou stranu obličeje a vidíte, že ten rozdíl je opravdu úplně minimální. K Brumbálovi samozřejmě jako ke správnému kouzelníkovi dostáváme i jeho bezovou hůlku, která je takovým zvláštním dílkem, který se používá víceméně jenom na hůlky, případně na bubenické paličky, a vždycky se tu dostáváme aspoň jednu navíc. No a kromě figurky Brumbála dostáváme v každém setu i tuhletu jednu sběratelskou kartu čaroděje. Těch karet je celkem 16 a co je vtipné, je, že v tomhletom setu se objevuje všech 16 karet. Jak tady máte možnost vzít ten pytlík a podívat se tady dozadu tou průhlednou částí, najít si každou tu kartu, kterou chcete, případně potřebujete, a celkem jednoduše nasbírat všech 16 karet. Tohle konkrétně je Severus Snape. No a ke kartě samozřejmě neomezitelně patří i čokoládová žabka, bez které bychom se správně vůbec neměli obejít a měla by být větší než ta karta, což bohužel v tomto případě se úplně nepotvrdilo, protože je podstatně menší než ta karta, ale můžeme říkat, že ta karta zaobírá celý prostor obalu na tu žabku, takže je to vlastně v pořádku. No a první část bradavice na světě. Takhle vypadá ten model, na který máme návod v samotném manuálu. Je to celkem malý model, co bychom taky čekali od polybagu, ale máme tu například dva stromy, z nich jeden roste na zemi, druhý roste někde uprostřed našeho zámku, několik věžiček a celkově ten model i tady s těmi kameny vypadá ku podivu velmi dobře. Je velmi zajímavě vymyšlený a vůbec to nevypadá špatně.
Samozřejmě v porovnání s figurkou není nějak extra velký. Vidíme, že by do této školy Brumbál asi úplně chodit nemohl, ale nám to vůbec nevadí, protože to znamená, že máme detailní část hradu, která nám nezabere prakticky žádné místo. Navíc nám ještě zbyde 9 dílků, ze kterých si můžeme postavit tady třeba nějakou malou část chýše se skleníkem a s malou věžičkou, a nebo ty dílky prostě vzít a použít si je u nějaké jiné stavby. Je to dokonce i dost místa, abychom mohli někde umístit naši čokoládovou žabku. A jsou tu takové dvě spojky tady a tady, které jsou tu kvůli tomu, že když do jedné z nich nasadíme tento černý pin a koupíme si více těchto setů, tak si je můžeme všechny krásně mezi sebou propojit a dosáhnout tak toho, že nám začne tento hrad fungovat jako krásný celek. Vidíte, že když máme teprve 3 části hradu, tak už to vypadá podstatně lépe než jenom ta jedna samotná. Máme tu 3 čokoládové žabky, dokonce jsme našli nějaké místo, kam dát ty naše karty kouzelníků. A když tomu takhle přidáme Brumbála a případně ještě druhého Brumbála, a nebo třeba ještě třetího Brumbála, tak už rázem máme pěknou velkou stavbu, která působí dobře a samozřejmě nás nutí k tomu koupit si dalších 5 sáčků, abychom mohli dokončit celé Bradavice. No a jestli se ptáte, co potom budeme dělat s 8 Brumbály, tak je to celkem jednoduché. Můžeme tak konečně mít opravdu tu originální Brumbálovou armádu. Navíc vám z každé části zbyde minimálně nějaký ten dílek a tak s tím můžete krásně pracovat a postavit si nějaké další části, které můžeme kamkoliv k tomu hradu přidat. No a teď ten slíbený důvod, proč jsem přeskočil ty recenze, které byly naplánované a začal jsem s tímhletím polybagem. Tento polybag je totiž v současné době v akci v Albertu za body a díky tomu ho seženete ne za 100, jako normálně stojí polybagy, ale za 30 korun. V tomto konkrétním případě tedy za 90, protože už máme 3. A když budete chtít kompletní sadu těchto kartiček, kterých je 16, tak vás to nebude stát ani 500. Což vzhledem k tomu, jak špatně se ty kartičky dříve scháněly, je paráda. A navíc můžete mít velký Bradavický hrad jenom za pár korun. Podle mě je tohle to nejlepší set z letošní vlny LEGO akcí, které jsou v Albertu, protože ten nápad donutit nás koupit si jich 8 je prostě skvělý. No, ode mě je to dneska všechno, já se na vás těším zase příště. Ahoj. Venku nám začíná mrznout a tak je na čase oznámit, že se blíží Vánoce. No a jak všichni dobře víte, tak správný Santa Claus vždycky roznáší dárky. Tenhle ten legový Santa Claus má ve svém pytli odkazy na další recenze. Pojďme se tady společně podívat, co už jsme zrecenzovali v minulosti.